Dobrý den, vítám vás u sledování dalšího dílu pořadu Pojďte na pivo. Dnešní díl bude víceméně kuriózní, protože pozvání na pivo přijal člověk mnoha funkcí, mnoha profesí a hlavně zapřísáhlý odpůrce piva, Martin Bocian. Martine, čau. Ahoj, Radko. Já tě zdravím. Vidíš to? To máš z toho, že nepiješ Můžu pivo. To já. Opravdu nepiješ pivo? Opravdu ne. A proč? To má nějaký důvod historický? Něco se ti někdy v mládí nepovedlo s pivem? Nemá to asi žádný důvod. Zkrátka mi to nechutná, nějak jsem nepodlehl té módní vlně teenagerovské, jdeme na pivo a vždycky jsem pil džus. Dobře, džus ti dám, přesto ale budeš čelit určitému nátlaku tady, jestli z tebe toho chlapa udělám. Asi jsem na to připraven. Za těch 15 minut. Já jsem říkal, že jsi člověk mnoha funkcí, mnoha profesí. Čím jsi nejvíc? Jsi nejvíc učitel, jsi nejvíc trenér, jsi nejvíc funkcionář, anebo politik? To je těžko říct. Samozřejmě moje současné zaměstnání je učitel. Napise. Čili děkuju, asi později možná. Čili možná byť florbal je jako denní náplň, denní chleba, tak se snažím být nejvíc učitelem. Jo. Ty jsi taky napsal knížku o Pirátech. Tehdy ještě o KLH. No, jasně, jasně. Takže historicky máš vazbu na chomutovský hokej, nebo měl jsi vazbu na chomutovský hokej. Pak jsi zběhnul k florbalu, k tomu se dostaneme za chvíli. Ale mě zaujalo to, že jsi učitel. A já, když jsem o tobě scháněl nějaké materiály, protože jsem se na tebe připravoval, tak ty jsi učitel z čeledi oblíbených. Není vás moc, ale pár se jich tam najde. Jak jsi na to přišel? No, tak jako se to o tobě říká, tak se to o tobě někde píše a někde jsem se jako dočet, že tě fakt ty děti mají rádi. Máš rád ty děti? Je to základní předpoklad k tomu povolání. Pokud nemáš rád děti, tak ti čeká bohužel jako velmi nepříjemná práce. No. Takže ano, mám. Ty jsi se někde vyjádřil ve smyslu, že tě děti jako nabíjí, že prostě vlastně chodíš do té školy a chodíš tam s tím, že chceš těch dětí něco čerpat. Ty máš nějakou výběrovou třídu nebo máš jiný děti, než mají všechny ostatní učitele? No, asi nemám, ale tím, že za prvý jsem tělocvikář, tak ten má k určitě k dětem maličko asi jiný vztah než klasický učitel. Ale mockrát se stává, že přijedu pozdě v noci, v neděli ze zápasu, ráno se těžko jako kopu do školy, ale během první hodiny se to otočí a odcházím ze školy jako nabitý. No. Takže zatím mě to baví, musím teda zaklepat, zatím je to dobré. Seš takový ten učitel, který jede vyloženě přímo podle učebních osnov, učebních plánů, nebo si to tak jako děláš po svým? Já nevím, jestli to můžu říct. No měl bys, takhle. Já si skoro myslím, že si to děláš po svým, proto tě mají ty děti rádi. No, jako nejsem úplně, nebo snažím se nebýt úplně ten klasický učitel, jako škatulkovaný. Na druhou stranu musím, jako to školství je daný tak, že jsou věci, přes které nejde vlak. Ale co jde, tak se snažím upravit tak, aby na prvním místě bylo dítě a na druhém teprve škola. Ještě mi řekni, ty známkuješ za to, co děti umí, anebo za to, co děti neumí? V tom je velký rozdíl. No ani jedno, já se snažím známkovat za snahu. Já předpokládám, nebo moje představa je taková, že základní školství je o tom se chtít něco naučit. Čili v tělocviku podle tabulek hodil, nehodil, někdo zvládne uplavat bazén za 10 vteřin a někdo ho přeplave za 30, ale oba do toho dali svoje maximum. Čili je těžký, já se obecně těžko stotožňuji se známkováním jako takovým a když už, tak známku za snahu anebo za nějaký minimální výkon. Jsi tady ten názor řekl ředitelně? Nevím, jestli to pan ředitel ode mě slyšel, možná si to pustí někde, ale myslím si, že ano, myslím si, že jsme se o tom bavili, ale je to takový častý boj v rámci možností toho, co mi dovolují osnovy nebo klasifikační jasný, jasný. Řád. Hele, máš koule, tak se už napij, ne, konečně. Ještě počkám chvilku, možná na to dojde. Tak dojde na to, že jsi florbalista teďko. Ty jsi tedy ze svého vztahu k hokeji malinko se odklonil k jiné hře, která se hraje s hokejkou, ve vašem případě s florbalkou. Proč to? No vlastně to vzniklo tak nějak postupně. Já jsem hokej dělal na úrovni nějakého redaktora webu a tak dále a svýho času mě kamarád zatáhl do florbalu, který jsem začal hrát. Když se napiješ, otevřou se ti nové možnosti. A právě, já nevím, jestli mám ještě prostor na nové možnosti, takže možná to radši nechám nedopitý. No a jednoho dne se stalo to, že náš klub byl na pokraji krachu. Měli jsme junioři zrušený, protože nás nebylo dost. A hrálo to 10 dospělých chlapů, aby si zašli takhle na pivko a udělali si žízeň. No a já jsem se s tím nějak v roce 2005-2006 jako nechtěl stotožnit, tak jsem řekl, že bych to rád nějak zkusil a od té doby jsem v tom. Já vím, ale to ti bylo kolik? To ti bylo 19 let. A v 19 letech si začal tvořit klub. Nebyl si na to úplně sám. Měl si lidi, kteří ti pomáhali. Ale jak je těžký v 19 letech přesvědčit
dobře, děti přesvědčíš, protože florbal je bavil, byl to školní sport, nebo je to stále školní sport, ale jak jsi přesvědčoval jako rodiče, že tohle je správně? Jak jsi přesvědčoval politiky, že tohle je správně? Já jsem vůbec nevěděl, do čeho jdu tehdy, takže já jsem šel prostě krok po kroku a tak jsem šlápnul občas vedle, občas správně a tak nějak jako pokus omyl klasicky. Takže na začátku byla snaha, chuť něco udělat a pak se to nabalovalo krok za krokem. Založili jsme jedno družstvo, já ho začal trénovat, byť jsem trenér být nechtěl, ale nikdo jiný nebyl. A tak se to jako nabalovalo, postupně se přidávali další a samozřejmě já zastávám to, že nejdřív je potřeba něco udělat, ukázat nějaký výsledek a pak můžu jít někam a říct, ale tohle děláme a tohle by bylo fajn podpořit. Florbal pomohl tobě, protože zviditelnil tvoje jméno v celé České republice. Byl jsem vyhlašován nejlepší sportovce na Moravě. A teď nevím, jestli to byl v Přerov nebo Vyškov, možná mi pomůžeš. A tam jsem řekl Přerov. Martin Bocián a oni, no jasně, toho známe, Boca, toho známe. Takže teď už si nomáje funkcionář na republikový úrovni. Asi ano, jako těžko říct, ale za tu dobu, za těch 15-16 let v různých jako pozicích člověk projezdí tu republiku jak do hál, tak do různých, do různých jednání, takže asi jo, asi tam nějakou jako známost mám. Chtěl by si dělat profesionálně jenom florbal? Nebo by ti to vzalo to kouzlo těch dětí a toho sportu? Já jsem ho dělal, 3 roky jsem byl zaměstnán v oddíle jako šéf trenér mládeže a vlastně před 2 lety jsem tu funkci dobrovolně opustil ze 2 důvodů. Jednak jsme měli v klubu člověka, kterého já jsem chtěl a viděl jsem, že tomu dá zase nový impuls, takže jsem ho chtěl zaměstnat na svoje místo, proto jsem šel do školy. A 2. důvod byl ten, že ono toho florbalu pak je hodně. Já jsem potřeboval trošku jako únik někam a myslím, že ta škola byla ideální prostředí. Kolikrát jsi o sobě slyšel, že jsi jako blázen? Hodněkrát, v podstatě každý den. Děláš si z toho něco? Nejčastěji asi doma. Já to chápu, věřím tomu a souhlasím asi s tím, ale bohužel to je tak jediný, co s tím můžu dělat. Vy z toho roku 2005 nebo 2006, kdy jste začínali, jste se dostali do situace, že letos jste přihlásili 25 družstev do soutěží. Máte obsazený všechny kategorie, jak holek, tak kluků. Vy máte dokonce i starý pány. Florbal, takhle mladé sportovní odvětví má starý pány. My říkáme, že už hrají za starý pány. Mám ještě rok, oficiálně veteránská kategorie od 35, takže můžu hrát na výjimku jako mladěc, ale musel bych tam nosit pití, takže to se mi nechce. Kam chceš posunout chomutovský florbal? A teď samozřejmě úplně jako nechci slyšet, že chcete hrát extraligu, takový ty kliše. Ale kde by si rád viděl ten klub jako takovej za, dejme tomu, 5-10 let? To je těžká otázka, protože ta doba se hrozně mění. Kdyby mi někdo před 5 lety řekl, že dneska budeme mít 6 zaměstnanců, a tak bych tomu taky nevěřil. Takže záleží hrozně na podmínkách a na vnějším okolí. Na druhou stranu, já bych rád, aby i přesto, že rosteme, tak aby to byla pořád práce, která nás baví společně. A aby to byl kolektiv dobrých lidí. Ale florbal měl vždycky, už se napij, nebo ještě ne. Florbal vždycky měl jako obrovskou výhodu oproti těm tradičním sportům. Že v těch začátcích nebyl tak náročný. Že? Tam prostě kluci, kteří nechtěli 5x týdně někde trénovat, drillovat jakýkoliv sport, tak šli na florbal, tam stačilo, že jim přišli jednou, hlavně v sobotu na zápas. I tohle to se posunulo. Že? Začíná vám to taky škodit, že jste třeba na ty děti moc náročný? Už najednou brblají, že tohle už je moc? Je to samozřejmě jako přirozený vývoj, to znamená, my už dneska jsme taky sportovní klub, snažíme se vystoupit z té identity toho kroužku a školní aktivity do intencí sportovního klubu a je těžký obsáhnout tu výkonnostní i tu volnočasovou. Byť se o to snažíme, tak samozřejmě někteří rodiče, někteří děti na to nejsou zvyklí, ale postupem času k tomu budou muset dojít. Jak řešíte, když přijde rodič a řekne, že dítě nepojede na zápas v sobotu, protože se jede na chatu? Tak nepojede, pojede místo někdo jiný a pak řešíme s rodičem, jo. Že to není asi úplně ideální. No. Dostal jsi laso z hokeje někdy? Ne. K tomu já se totiž jako chci dopracovat, protože já se opakovaně vyjadřuju ve smyslu, a ty to dobře víš, že jsi pro mě nejlepší sportovní funkcionář nejenom v Chomutově, ale v širokým jako okolí. Jo? Akorát jsi vybral špatný sport, tak kdy tě uvidíme třeba ve strukturách hokeje nebo fotbalu. Ne, ty zase dobře víš, že ti vždycky oponuju v tom, že rád přeháníš a že s tím... Ne, ty dokonce to nazýváš, že to je pomluva. A je to pomluva, kterou o mě šíříš. A nerad bych, aby mě za to někdo popotahoval někdy, že neoprávně užívám titul, ale... A ne, já si to nemyslím. Všechny ty sporty jsou
jsou tak specifický a pohybují se v takovém prostředí, že to, že ve florbale momentálně se nám daří a podařilo se nám to někam posunout, není vůbec záruka toho, že když by přišel do fotbalového klubu, hokejového klubu, že bych nebyl úplně nejhorší a že bych tam pohořel a za dva měsíce by mě vyhodili. Vy jste ve florbale vytvořili jakousi identitu, že jo? Tam máte nějaký, vytvořili jste nový logo, máte klubová trička, klubové oblečení, dokonce, když přijdu do sportovní haly, tak je tam velikánský obří billboard, to stojí peníze. Ty o tom rozhoduješ, o všem, co se bude platit? No, je to dvousečný, ano, jako snažím se rozhodovat, protože já nejsem úplně příznivcem nějakých nepohyblivých orgánů a věčných hlasování a tak dále. Snažím se to říct. Tohle je pružnější. Je to pružnější a troufnu si říct, že si věřím natolik, že vím, že když udělám chybu, tak já budu ten, který musí napravit. Takže snažím se rozhodovat tak, aby samozřejmě ve spolupráci dneska s lidma, který v klubu máme, kteří už na spoustu detailů jsou větší odborníci než já, ale to finální rozhodnutí, ten palec nahoru nebo dolů, je pak na mě. No. Dokážeš být nepříjemný? Jak to vypadá? Je to málo kdy, ale opravdu to jako dokážu v momentě, kdy se neděje něco, co já bych jako předpokládal, to znamená, něco není tak kvalitní a není tam takový úsilí, nevidím tam ten zápal pro věc, nemám rád, když lidi něco zlehčujou a když jednají lehkomyslně, takže pak jako jo, občas možná kluci na poradách by jako řekli, že jsem občas nepříjemný byl, jednou jsem i odešel dokonce, ale řekl jsem, že budem pokračovat jindy, ale stane se to, jako asi se tomu člověk nevyhne. No a jak jsi se stal politikem? Souvisí to taky s florbalem? Nebo respektive s nutností, aby prostě florbal začala i politická generalita brát trochu vážně? Nebyla to žádná vypočítavost směrem k tomu, že bych chtěl podpořit florbal. Zkrátka jednoho dne přišla nabídka od lidí, kterých si vážím a který znám velice dlouho, a kteří mě učili, když jsem byl na základní škole, se kterými jsem 15 let spolupracoval a o kterých vím, že jsou fajn. A rozhodl jsem se, že teda když do politiky ano, tak s lidma, o kterých vím, že i v tom, řekněme, nestabilním prostředí se na ně můžu spolehnout a můžu se s nimi s lehkým svědomím spojit své jméno. Takže jsem se rozhodl, že do toho půjdu. Já nemám rád sezení u piva, kecání, planý, někde tlachání, takže když můžu a když nějaká nabídka je, tak málo kdy řeknu ne. Mm-hmm. No, ty jsi to přirozeně ukončil, to naše povídání. Nemáš rád sezení u piva a tlačkání. To jsem nechtěl naznačit. Teď se omluv tím, že si se mnou aspoň trošičku dáš. Dobře. Co? Tak pozor, přátelé, sledujete historický okamžik. Martin Bocian si dá aspoň doušek. Dobře. No, ťuknul jsi. První krok si udělal. Ano, už budu muset. Nádhera. Přátelé, děkujeme za pozornost. Bylo to velmi příjemné povídání s Martinem. Bylo to strašný, Martine. Bylo to fajn. Díky moc. Vás zdravím a těším se zase za týden, kdy přivedeme dalšího zajímavého hosta. Naschledanou.